policejní záběry z 18. června 2005. Útvar rychlého nasazení vtrhl v sobotu ve 2 hodiny ráno do černošické vily jednoho z nejbohatších Čechů, Radovana Krejčíře, podezřelého z mnoha miliardových podvodů. Urna zadržela jak Krejčíře, tak jeho bodyguardy a podnikatele předala protikorupční policii. Domovní prohlídka v luxusní vile za zhruba 400 milionů korun trvala několik hodin. Díky policejnímu videu se můžete podívat, jak Krejčíř bydlel. Jedné z místností například vévodilo pompézní akvárium se žralokem. Jsou peníze, které policie zajistila při prohlídce Krejčířových kanceláří na Karlově náměstí v Praze. Šlo o ohromné množství bankovek. Bychom mohli hovořit o přibližně několika miliardách korun. Byly ve formě českých korun a švýcarských franků. Hodnota pravých bankovek nakonec byla jen 9,5 milionu korun. Zbytek domnělých miliard tvořily napodobeniny. V balících byly pravé jen první a poslední bankovky. Ty ostatní mezi nimi byly nařezané papíry připomínající peníze s velkým bílým kosočtvercem, číslem 40 a nápisem Ať se ti daří, jako kdyby mělo jít o nějaké přání k narozeninám. Napodobeninami švýcarských franků chtěl prý Krejčíř oddlužit firmu Tukový průmysl. Celní dluh tehdy dělal asi 3 miliardy korun. Zároveň by se pořádně napakoval. Plán byl ďábelský. Hromadu údajných peněz by nechal do firmy přivést. Zpřízněný notář by na místě potvrdil, že jde o švýcarské franky v hodnotě 5 miliard korun. A uplacený celník by je hned na místě oficiálně zabavil na úhradu celního dluhu a nechal odvést. Jenže Krejčíř měl také plánovat celníkovou vraždu. Spolu s ním by zmizely i fiktivní miliardy. Firma by ale měla potvrzení, že jí stát 5 miliard zabavil. Když se odečtou 3 miliardy na celním dluhu, zůstávají 2 miliardy, které by státní kasa musela firmě Tukový průmysl potažmo Krejčířovi vracet. K tomu už nedošlo, Krejčíř totiž zmizel. Zapomeňte ale na historku, že se v nestřeženém okamžiku jako pavoučí muž protáhl záchodovým okénkem a utekl. Podle všeho se policisté věnovali spíš prohlídce domu, než přísnému hlídání zadrženého Krejčíře. Ten tak vilu bez potíží opustil. Domovní prohlídka se spíš podobala nějaké exkurzi v luxusní vile. A podle toho také dopadl ten výsledek. 4 dny po útěku Krejčíře rezignoval policejní prezident Jiří Kolář. Skončil i ředitel a náměstek protikorupční policie. 10 policistů bylo postaveno mimo službu. Uprchlík mezi tím zamířil na Seychely. Od roku 1996 měl tamní občanství. To, že je skutečně tam, potvrdil Interpol v září 2005. V Česku se vypisovaly kurzové sázky 1:1000, že se podaří Krejčíře dostat zpátky do vlasti. Si vsadit půjdu a budu si vsadit na ministerstvo spravedlnosti, protože si myslím, ať už v jednom nebo v druhém případě, ty šance jsou mnohem vyšší, než se možná z médií zdá. Ještě před Vánocemi 2005 vydal Krejčíř knihu. Tvrdil v ní, že přes prostředníka uplatil 60 miliony tehdejšího ministra vnitra Stanislava Grosse. Později to dokládal dvěma na sebe navazujícími směnkami. Gross ale trval na tom, že je jeho podpis sfalšovaný.